Pražská botanická zahrada zahájila výstavu tropických motýlů. Letošní 17. ročník je zaměřený na stěhovavé druhy. Jsou to motýly, kteří dokáží za svůj život urazit okolo 1000 kilometrů, někdy i více, když se stěhují. Takže jsou to zejména stěhovaví motýly a množství informací o nich. A samozřejmě máme i spoustu novinek, které nám přichází z městečka Stratford nad Avonou, rodiště Williama Shakespearea z Velké Británie, kde právě tato motýlí farma je. Během celé doby trvání výstavy prolétne skleníkem Fata Morgana více než 4000 motýlů. U některých z nich budete moci sledovat i líhnutí z kukel umístěných v expozici. Takže máme nějaké babočky z Asie, babočky z Jižní Ameriky a máme pochopitelně i monarchu stěhovavého, protože to je takový nejznámější stěhovavý motýl, ale letos jsme dostali úplně úžasné kukly, z kterých já mám obrovskou radost, a jsou to kukly jihoamerické babočky, která má jméno Agrias Amidon a patří mezi nejkrásnější motýly na světě a už nám tam lítá. Kmotry výstavy se staly zpěvák Václav Neud Bárta, operní zpěvačka Andrea Kalivodová a herečky Alice Bendová, Dana Batulková a Iveta Blanarovičová. Evokuje mi to dětství, zrození a vlastně to kouzlo okamžiku. Motýly žijí velmi krátce, některé i 5 dnů. A můj obdiv, protože jim do hlavy nikdo nevidí, je, že si za těch 5 dnů možná prožijí to mnohem víc než mnoho z nás. Výstava potrvá až do 26. května a navštívit ji můžete ve skleníku Fata Morgana každý den mimo pondělí, a to vždy od 9 do 19 hodin.